Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství, afrických náboženství, jsem na úpatí Kilimandžára a dneska jdeme na další díl rastafariánství, opět si vezmeme nějakou jako konzervativní jejich nauku a ta bude taková jako půl na půl a týká se zdraví a jídla. Rastafariáni se samozřejmě snaží žít v souladu s přírodou, což je moc hezký, navenek, když je potkáte, jak vám řeknou o přírodě, o vašem spojení s ní a prostě o tom, jak je to všechno krásný. A přišlo mi to hodně podobné třeba i našemu vnímání jako v satanovo komunitě, ale to je vlastně jenom opravdu ten povrch, takový to navenek, když vám řeknou mír, láska, harmonie, ale vlastně pod touhle rouškou se skrývají všelijaký příkazy. A možná někteří jste se mě ptali, jestli teda došlo k tomu rastafariánskému křtu, tak nakonec nedošlo, protože jsem se fakt jako naštval na ně a vypek jsem je. Protože za prvý ze mě začaly tahat hrozně peníze. Stal se mi takový zážitek nepříjemný, kdy jako začaly prostě kolik potřebuju peněz a úplně, že potřebuju prostě najednou 100 tisíc nebo 200 tisíc prostě šilinků a pak, že potřebuju 2 miliony na motorku a úplně jako neskutečný věc. Já jsem řekl, ale já fakt nemám takovýhle peníze, já jsem dobrovolník. Na ten Rasta, to se tak na mě kouknul, jakože když mu nechci dát prachy. Přitom všechno říkali předtím, to je zdarma, to je zdarma. Jo, tuto knihu, to my neprodáváme, to ti dáváme zdarma, ale mohl bys mi dát 30 tisíc? To mi fakt jako takhle řekl a musel jsem vlastně mu zaplatit, aby mi půjčil, ale jakože on to zaunačil, jakože to je příspěvek pro ně, jakože důkaz, že je mám rád, aby oni věděli, že mi můžou věřit s tím, že mi knihu půjčí. Ani mi ji nedali, mohl jsem si jenom půjčit a za svý vlastní peníze jsem si ji mohl okopčit. Ale nesmím ji nikomu ukazovat, protože to je prostě velký hřích prej. No, tak to mě pěkně naštvalo. A jak jsem mu řekl, že nemám teda najednou 2 miliony šilinků, což je prostě třeba 20 tisíc korun, jako abych mu dal, tak mi podal knížku a řekl mi, tohle si přečti. A já jsem si to přečel a tam byl text, kde týpek říká. A najednou se na mě tento černý muž podíval, píše jako bílej spisovatel, a řekl mi, víš, stačí, když se podívám na tvůj bílej obličej a vzpomenu si na všechny zrůdnosti, které jste vy udělali mýmu černému lidu. Takže když slyším tvoje slova, tak jenom vím, že je to lež. A takovýhle text mi podal. A já úplně jsem to tak čel. Říkal jsem si, no ty vole, to si dělá ze mě prdel, ne? Ale protože jsem chtěl být slušný a fakt jsem hlavně chtěl tu knížku a chtěl jsem si ji okopčit, abych si jako ji mohl přečíst. A mohl jsem tady jako rozdrpat pořádně, což jsem tehdy ještě nečekal, že tam budou takový jako hovínka. Tak jsem řekl, velice dobrý text, jo, jo, s tím naprosto souhlasím. Děloši, ty tady udělali věci. A on, jo, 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 to jo. No a pak za mě stejně vylouděl nějaký prachy a jakože další, a ať mu přivezu. Ať až přijedu příště, takže jako důkaz, že to s ním mám, myslím, jakože je mám rád, tak mu musím přivést smartphone, další, on už jako jeden má, ale potřebuje další. A noťas, a teda ať zkusím i tu motorku mu sehnat. A nejlíp peníze na to, aby mohli platit nájem na nějaký jako centrum svoje, no. Takže takhle to na mě zkoušeli. A nejenom tohle na mě zkoušeli s tím křtem, ale dokonce na mě začali fakt jako docela vynucovat, že teda musím začít žít, pokud jako chci něco jako se s nima dál setkávat, tak musím žít podle těch jejich pravidel. A hlavně teda pravidel, co se týká stravy. Jo. Oni žijou podle nazarínského kódu částečně a podle levitikálního kódu. Jo. Takže Levitikus, Deuteronomium a Numeri, když se podíváte. Levitikus 11, Deuteronomium 14 a Numeri 6. V praxi to znamená, že nejí obrovské množství tvorů, protože jsou nečistí. Jo. Ale tím to nekončí. Takže pokud chcete žít teda tím rastafariánským životem a mít správné vibrace, tak musíte žít zdravým způsobem života, tak říkají. Absolutně, tady nejdřív řeknou, to je vtipný, nejdřív řeknou, jaký masa jsou nečistý. Pak řeknou, že vlastně prasečí maso, že je úplně strašný, mušle, to je ještě horší. Hmyz, to v žádném případě. Ale pak tady vlastně dál říkají, že vzhledem k tomu, že jak se vlastně zvířata i zabíjejí a celkově, takže vlastně zvířata, když umírají, že za prvý teda, lidé jí příliš proteinů, prej, což tady v Africe jako fakt není pravda. A že proto musíš nějaký vynechat.
a že proteiny z masa jsou velice těžko stravitelné a problémové pro tělo a že jakmile zvíře umře, tak vlastně dá jedy, toxiny do svého těla a že vlastně když to budete jíst, tak se otrávíte a že proto nesmíte jíst vůbec žádný maso. Jo. Nejhorší z nich, teda z těch mas, je samozřejmě to prasečí, tady je úplně jako to, ale vlastně tady píšou, že úplně všechny masa vlastně nesmíte jíst, takže správný rastafarián musí být vegetarián. A dokonce tady píšou, že když budete jíst maso, tak prostě se z vás stanou sexuální zvrhlíci, jo. A dokonce můžete dostat nachlazení z masa, prostě najíte se maso, dostanete nachlazení, můžete dostat problémy se zažíváním, můžete dostat artritidu a revmatismus. No. Tak kdo by to čekal? Kdo by to čekal, že všechny možné nemoci budou z masa? Potom nesmíte teda jíst v žádném případě cokoliv, co je vybělený, takže žádný bílý cukr, žádná bílá rejže, žádná bílá mouka, to je naprosto zakázaný taky, protože to všechno způsobuje vysoký tlak, nespavost, toxicitu těla, anémii, no a další věci. Pak tady tvrdí, to je docela dobrý vtipný předsudek, že když budete jíst sladký věci, cukr, tak vlastně cukr se vám v těle přemění na alkohol a oni tvrdí, že vlastně když si dáte bonbony, tak se vlastně jako opijete tím. A jelikož alkohol je taky zakázaný a je to tady nazýváno duchem zla a hříchu, tak vlastně nesmíte ani sladký jíst, ani kromě ovoce přirozeného, žádný sladký, jako jinak věci nesmíte jíst, ani alkohol. Nesmíte ani pít mlíko, protože to způsobuje nachlazení a způsobuje, že se vám rozšíří mykóza v těle. A taky tady vysvětlují, že Afričani vlastně nemůžou zpracovávat, prej trávit mlíko, všeobecně prej, což není pravda zase, a že proto prostě taky mlíko teda nepít, pokud jste rastafariáni. Taky je zakázaný ocet, to mě docela udivilo, ten je prej hrozně jedovatý a rozežere vám vnitřnosti a žaludek. No. Tím to ještě nekončí, jo. Potom, nesmíte používat žádný Ečka, cokoliv s Ečkama nesmíte jíst. Glutamát nesmíte, žádný umělý příchutě. A problém je, že nesmíte ani solit. Rastafariáni jsou přesvědčeni, že každé jídlo, ať už máte zeleninu, maso nebo cokoliv, no maso vlastně nejíte, ať už máte jakýkoliv potraviny, tak mají v sobě ideální jakoby, části, ideální množství soli a proto rastafariánci nesmí osolit jídlo. Nesmíte ani při vaření používat sůl, ani při ochucování. Jo. Stejně tak nesmíte pít prostě všelijaký věci. Jo. Takže právě já jsem na minule přišel, měl jsem kolu. No a to mě hrozně zdrbalo, jakože teda nežiju podle rastafariánského řádu a že to teda jako jestli chci jako bejt s nima, takže to teda jako fakt ne. No pak tady nesmíte žádný tuhle ty smažený chipsy nebo koblihy nebo něco takového, to nic nesmíte, protože opět dostanete chřipku, můžete dostat horečku, můžete dostat bolest krku, můžete dostat zánět středního ucha, rýmu, můžete dostat únavu, letargii a dokonce i zmatenost. No. A pití jakýchkoliv jakoby barvených nápojů, tak vám způsobí prostě money madness, vlastně vy se zblázníte jako z toho postupně a budete prostě chtít jako peníze o to víc. No a celkově tady napsáno, že když nebudete žít podle tuhle toho, nebudete jíst, co je správný, tak vlastně se protivíte tady boží nátuře a budete právě chtít zabíjet a ovládat lidi. No. Ečka, to jsme tady už měli. No prostě džusy nesmíte, který jsou balený, který mají nějaký konzervanty. Takže smíte prostě jíst jenom všechny ty přirozené věci, co si jako rastafariáni připraví. A
No a ještě na závěr je tady vtipný, že je tady doporučený, že pokud chcete jíst dobře, tak můžete jíst vegetariánský halal jídla anebo košer jídla. Tak to mě hodně pobavilo. No. A to je asi všechno. Takže já si nejsem úplně jistý, jestli by někdo jako reálně chtěl žít podle všech těchto pravidel. Já jsem s nima dokonce měl debatu, já jsem říkal, hele, já chápu ten vnější, jako chápu tu myšlenku filozofie Rastat, s tím souhlasem. A pak tady vidím spoustu nařízení, které vlastně jako nepřijdou mi tak důležitý. Je to tak, že jsou mín důležitý, že prostě když si osolíš jídlo, že to není takový hřích, jako kdyby si někoho zabil. To je to stejné. Pokud prostě chceš žít podle toho svatého řádu, tak musíš všechno přijmout. Úplně jako mormoni prostě, když vás prostě překecávají nebo nějaký jiný tuhle ty sektáři. Prostě všechno je na stejné úrovni, jakmile pohrdáš jednou částí svatého zákona, tak zhřešíš a porušíš i další část svatého zákona. Jo, prostě jak to tady máte, budete jít špatně a budete vraždit lidi. Ah, co čekáte? Takže to je rastafariánská dieta. Nevím, nakolik to fakt všichni absolutně dodržujou. Ale jako hodně jsou na to fundamentalistický, fakt jsou na to vysazený. A nejhorší je, že dělají vlastně svoje komunity, kde se drží pospolu a navzájem se hlídají a vymejvají svoje děti, že to takhle musí jíst a vlastně, když to ty děti pak už nedodržujou, tak je vlastně jako třeba vykážou a nepovažují je za svoje děti. Jo, řeknou, ale ty už nejseš můj syn. Sice jakože stále vždycky má šanci se vrátit a kácet ten syn, když řekne, o otče, já už nebudu nikdy solit jídlo, odpust mi, tak jako musíte přijmout, ale jinak jako má smůlu. No, takže to máte další kapitolku o tomto sektářském náboženství. Doufám, že se vám to líbilo, nebo spíš nelíbilo. Napište do komentářů a sdílejte tohle video jako varování.